Firma je zaměřena na výrobu ultralehkých letadel z klasických materiálů a laminátových kompozitů, jejich servis a opravy a byla založena v roce 1990. V počátku její činnosti byla hlavní náplní výroba a opravy závěsných kluzáků a motorových rogal. Souběžně s tím probíhal výcvik pilotů těchto kluzáků. Již v roce 1990 byla navázána spolupráce s některými zahraničními výrobci a začalo se s dodávkami jednotlivých dílů. S tím přišel nápad vyrábět letadla pro první české zákazníky a objevila se poptávka po lehkém a hlavně levném letadle pro stavitele. Ve spolupráci s inženýrem Josefem Marešem vznikla stavebnice letadla Kolibřík, která svojí jednoduchostí i cenou získala 36 zákazníků. Souběžně s tím začala produkce letadla Lišák, pro zahraničí se vyráběl dvouplošník Sunwheel a s firmou Dalach začala spolupráce na letadle nové generace Fascination, v té době svařované konstrukce. V současné době jsou vyráběna výhradně celokompozitová UL letadla Fascination a Evolution, kterých bylo k dnešnímu dni vyrobeno více než 200 kusů. Rostoucí provoz na silnicích, časté dopravní zácpy, nekonečné čekání, ztráta času, který byste jistě uměli lépe využít. Jsou to problémy, se kterými se pravidelně setkáváte? Pak právě pro vás je určena naprosto nová dimenze cestování – Personal Aviation. Individuální cestování s Evolution vám zajistí flexibilitu, bezpečnost a nezávislost. Veškeré cestování se změní v zábavu, která vás pokaždé obohatí o nové zážitky. Ve standardní výbavě obdržíte Rotax 912 ULS, 3listou nebo 2listou vrtuli stálých otáček, moderní avioniku s digitálními přístroji a elektrický zatahovací podvozek. Usaďte se do ergonomických sedaček umístěných v nejprostornějším kokpitu ve své třídě. Zlehka uchopte knipl v moderním joystickovém uspořádání, nahoďte dokonale zakapotovaný motor Rotax a dejte plný plyn. Neobvyklá akcelerace vás příjemně zatlačí do sedaček a jemné přitažení vás v mžiku odpoutá od země. Zatímco stoupáte 7 metrů za sekundu, zavíráte elektrický podvozek a klapky. Rychlost plynule stoupá a po přechodu do horizontu se cestovní rychlost ustálí na 245 km za hodinu, které dosáhnete díky elegantním tvarům vyladěných v aerodynamickém tunelu. Prosklená kabina vám zajistí dokonalý výhled, letový komfort zabezpečí moderní avionika. Ať už letíte kamkoliv, prožitek z letu umocní přistání, které si díky minimální rychlosti 64 km za hodinu vychutnáte.
Letadla mají i další využití, například kontrola silničního provozu, požární hlídky, pobřežní hlídky, kontroly produktovodů a vedení vysokého napětí, lékařská služba, kurýrní služby, individuální firemní doprava, přeprava lehkých zásilek, snímkování, primární výcvik pilotů civilních i vojenských letadel. Firma provozuje také leteckou školu na letišti Planá u Českých Budějovic, kde jsou k dispozici ultralehká letadla Lišák, Echo P92, Fascination a Evolution.